Zdraví. To jsem zandal. Kuta bude... Mají bejsku, že jo, Andy? Když zabít nejdřív bejsku. Ne, nějaké... Vejde ten ve dvou dopředu, ne? Serenost. Jednotky, vole. Město, jo jo. Jdeš taky Ahimpere, ještě máš další základnu. Když musíš zničit tady tuhle základnu, že jo? Potom tady máš to město nějaké, tam jsou tak nějaké mapky a potom tady máš takhle. Už jsem to řekl, nevím. Těžko říct. Už jste to tady povedali aspoň 10krát? Už jste to tady povedali aspoň 10krát? Jo, mapky jsem řekl, no, to jsem řekl. Jo, mapky, ok. Jo. Já jsem se slech. A já jsem už nevěděl, co jsem řekl, něco předtím. Já jsem věděl, že ty řekl nemetky, ale nějaké jednotky, nebo... Něco takového jsem řekl, takže mapky to byly, no. Jo, jo, jsem řekl. Dobra. Mopky, ne mrtky. Jo, dobře, dobrý. To věděl, že... Ne, mrtky, mrtky, mrtky! Přesně tak. Tak jo. Vykněte si hrdiny, všechny stejné, všichni stejného samozřejmě. Tak. Okay, jak to funguje, když klidneme Big Old Man? Tak jak to funguje, ty tam postavíš tu hlavní centrálu. A tam nás pomůže AIčko ty peony, že jo? OK, pojďte creepovat, pusne, nebude přeničel vás na půlem. OK, dnes nemá IQ. Dobrý půl, nádherný půl, tyjo, jestli z testa bude bufkař, tak jako se ne... Jo, jdem to zabít. To je nějaký banditů, ne tady. Jaký papnutý toto. Zdraví na ty útoky, až jak můžeme zničit ten goldmine. To ne, půl, to půlněte. Kolko jsem dlouho nehrál? Teď je z ním Maďar, to ještě lepší. Zabijem. A nám ženo Footmana, nám ženo ženého toho. Jem peony. To jsem ty. Jsem koničan. Dobře. To je Footka. Jeblo mu na hlavě. To je moc velký Footka, 16. Ne, neze, jsem tu pro tebe, za to, že jsi mě porazil, Miko. Já jsem tě porazil. Jo, v tom The War myslíš, asi jo. Jo, jo, dík, laky. Test je best? Test je best, no. Okay. Wow, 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 těma peona, těma peona tam nemůžeš těšit, Kejbo, mimochodem. Normálně se klidně zabít třeba, protože to úplně vzlas. Jediný, co... S nima musíš dělat, tak stavět jen budovy. A opravovat. Clearně je ten druhý goldmine, ne? Že máme druhou baseku a větší příjem. Větší pasivní příjem. Jo, střílej do těm mortarem do těch enemy, těch friend fire. Nice. Má ty peony si klidně zabíkej mu. Peony, no. Dostane blacksmitha. Ty už to clear, jo, nice. What? Tam šli? Tak, jo, aha, tak nic. Tak to zruším, no. Tady už vyběhli. Už půluješ takhle, jo. Jak chcete tady tohle clear na to postavit tam ten? By bylo asi optimální, nebylo? To předu. Bombu na hlavu dostane. Učkej. Ano, of the world. Dvor. Okay, jako ten mortar je dobrý, je těch nekromancer do koster, že asi. To dobrý DPS tam A hlavně třeba máš přístup před tuto komadu spolu nekromancerových těch semonů, jo no. To asi jo. To asi jo, ale na tom kolik jich tady je. Kde máte ty prísty? Kde jsou ti prísty, co tady byli, o toto? My si ma odešli.
Já nemám žádného jedného pista. Proč nás opustili dva lidi? My jsme docela bez... Je tam tři farmí prostě, ne? Tak Kejbo tam šel prostě, chápeš to, že tam chli pro všech tří kok... Dobře. V pohodě. Farmněte si, jo, my jungle. A nejhorší je, že ten můj mortal dostal kokbot prostě. Oni odešli s těma blístama prostě, místo aby tady dispelovali. Dispelní to těma blístama. Nemáš dispel nahoru? A nemá dispel asi, já nevím. Nevím. Ale ty prísty jdej dozadu. Bez to vyjeblo. Tak by... Tak ale ty prísty... Proč s těma prísama nejdeš dozadu, prostě nechaj zavít. Mě by ne taky asi. A Blacky, tak, Blacky mu taky asi jeblo, no. My hrajeme ve slova 3. Vyhra. Já ty a Blade. Možná Kejbo tady občas něco udělal, ale... Nás jsme přišel, když už si nechal zabít ty prísty. To je obtížnost pro všech hráčů a hrajeme ty tři. Bole dneska CS, pro, jako custom hero trvalo ten, bude dneska, možná záleží. To může být, že? To je pičo, ale to je tak důležité, to je tak těžký fight, že používám už workery jako vojáky. Že? Jo, že worky, jo, koukám. Jo! Víte někdo Kejbovi, že když už tam má teda ty workry, tak byl by nastakovaný, tak ať se šoupne aspoň někam do prdele, a ne, že mě tam zastakuje, vole, že nemůžu projít. Je někde fontána. Já tam ho má, no, tak... dva vedle sebe, že jsem se nemohl nikam hnout, ty vole. Když vidíš, že na nás jde velký útok, to není jako modem, ne? To je jako... To je inteligence. Potřebuješ hrát mod, abys věděl, že když jde velký útok, tak možná třeba se zbekneš, anebo že prísty nepošleš na melee range dopředu někam. Že si třeba stáhneš. To není modem, ne? Ale v pohodě, jak chápu, no. Chce útočit trošku jako synchronizovaně, vole. Jo, chápu, no. Tak ale ty pěšáky dejte pryč, tak je tam neměj, že jo? Tam stojí úplně zbytečně. Ty hilnu. Nemám ani banu, ani život. Máš vlastně 4 pěšáky, kteří tam... Stojí kolem hlavní budovy. Zajímají, kolik mají ti andetní jako goldu. V kampani přijde, že actually no, bylo, no, bylo tam moc jednotek, ty blízky nám dosadu, ne? Aby na ně neutočili. Mně přijde, že v kampani opravdu tam jsou věci jako... Takže nechám red clickem a takovat. A opravdu se řeší, jestli mají finance nebo nemají, vole. Tady prostě na nás vytáhli... No, to je jedno. Neřeš to. Pojď, já jsem na to zvyklý, neřeš to. Nechci si zabít ty workery třeba v songu a postavit víc jednotek. Nepotřebuješ mi 4 workery, ne? Proč mě poukuješ? Asi jsi vše, jestli jdeš. A kam jdu? Říká jsem pořád tady. Hrát. A co hrát? Naskovávan. Nevím. Tak já se zase schovám. Nahoněnou, začni, vole. Nahoněnou, no. Začnu s honěnou a pak se zahrajeme schovávanou, že ho schovám, když přijde máma. Přesně tak. Líbí se mi, jak se Mika tomu mému ubohému humoru vždycky směje. To je velice dobrý humor. A má rád takové trapné humory. Jo? Jo. Jak mě to překvapuje, smysl. Víš, co dělá, víš, jak se říká mouše, která je vtipná? Moucha, no. Ká. Víš, když on se tomu fakt směje, tak to je. Jako s tebou něco je, najdi si psychologovi prostě. Psychiatrovi si zajdu, no. Please, adept training třeba nejprve třeba aby mali dispel, já vím, ale třeba nevím, jestli to v této kampani není odemčený, víš to. Záleží, to tady je udělaný. Já nevím. Vím, že normálně je to potřeba odemčet, že? Ale... Tady je budem potřebovat ty bombardíry. No, ale to je potřeba dispel, no. Tady už máš dispel. To si pamatuju. Kejbo říkala, že to nemá. Oh, můj bože, mě dává kouplot Kejbo.
jako zabili jsme to. Nemáš to dispel. Ty nemáš vůbec dispel, what the fuck? Ty nemůžeš dát preset trénink, to je pěkná sračka. No, já, si myslím, že v normální kampani tady máš dispel, máš. Když jsem to hrál, tak to tam bylo. Ten graveyard, ten máš špatně udělaný. Tam je ten graveyard, nebo tady bude mít milion, no, to tady první dva. Nemáš ten mortar, nebo to nemáš? Nemám, ty vole, já jsem dostal blok s nima. Tak se ho postav, ne? A už ho stavíš, asi. Au, au, prosím, kdo kásí ten blizzard, tak si mi často. Já kásím dozadu na tu budovu. A to zničit. Naše to je tvoje chyba, že v tom Blizzardu stojíš. Jo, buď můžu ustoupit do nepřátelské báze nebo do Blizzardu, ty pičo, to je líža. Které? Kdo ztratil toho minomečníka? Byl sám, že jo? Jo, reportl bych ho. Nevadí, já tam hodím další Blizzard dozadu. No jako teď někdo ztratil? Ne, já měl toho na začátku. Ty jsi měl toho na začátku. Nechcete třeba zničit ten Goldmine, abychom tam mohli mít druhou bazy? No, já si myslím, že primárně by to chtělo ten graveyard. A na co inkal, když jsme kepnutí na kolika foodu? Na tak... No, nevadí, tak budeš mít víc inkam prostě, no. A náš cíl je, vole, znemožnit inkapacitovat. Aha, vidíš, já jsem říkal, že to tam je, já jsem to říkal, je to tam. Já vím, že to tam je. To si děláš prdel. Já vím, že to tam je, ale nevím, jak to v téhle misi konkrétní místo. Můj hero je... Máš jenom dispel. Můj hero je kepnutý na třetím levelu. Custom kampaně, prostě nevím, jak to... To bude, no. Normální to je, to vím. Ty vole, to si děláš prdel, ne? To je kepnutí levelem. No, tak to je normální... Ty jenom na trojku jste, jo? Jo. To je málo, ne? Já jsem trojka už... Já o tom... Dál nemůžem, no. To víš, že hrdinové vůbec nejsou broken jednotky, no. Vlastný. A tak jestli chcem rád růval, kde hrdinové nejsou broken jednotky, tak jdem rád StarCrafty, no. No, nejsou. Právě pointa Warcraftu bylo jako mít 20-30 jednotek a pořádně odkládat po jedno. Právě, no. Nebole, si dám posílat z toho rdu z toho. Hurá na Ukrajinu jsou druzi. Jo, Benny Osáku, přesně. Oj. Tak. Ale ne, Putin je drapnej, on to stál, on není vůbec fighter. Když bohužel žádná válka nebude, jsi na to těšil, že? Já vím. Těšil, prostě na pořádnou válku, už tady dlouho nebyla, ale bohužel. I'm lucky. To je fakt hrozný hovada, no. Když si pamatám, že v normální kampani to bylo? Bylo, no. A tady to je taky, ale nemůžeš to odemčít, to je docela zajímavé. A je to tady, jakože je to ukázané, no, že to tady je, máš, ale. Dělá někdo upgrade vůbec, asi ne? Jsou nějaké upgrade? Víte, že nejsou ani ne? Tak já nemůžu, to je tvůj. Já nevidíš. Ne, no. Okay. Tak tam ti vaši prezenti jenom stojí. Můžeš jenom... Já bude, a můžu dělat jenom teď. Černutý, když to vylepším to, tak to je pro všechny, ne? No, když to vylepšíš, tam bude, tak jo, ale nemůžu udělat, no. Jo. Někteří jsme si rovní, někteří jsou si více. Někteří jsou normální, Songu. Někteří jsou normální. Workshop. A mi se neodemčil workshop, to je docela zablokovaná myšle, tě. Udělej rifle many, tyjo, Cable. Udělej long rifles. Tady byl jsem Cable Footmana. Myslím si, že máma na tebe bude pyšná. Myslím si, že Cable no, Death bude... Angel vám to potom call. Vyzeráš a upgradeovat můžeš len v svojej budově. Můžeš, no. Unlucky. Ale ono to ale, funguje, jo. Ale Songu, já jsem řekl svým mámě, že jsem udělal zkoušku na škole, protože to, že jsem hitl legendy, asi nezajímá. Jo, tak proto to nešlo. Tvoje mama je divná. Ano. Proto jsem jaký, to nemohl odemčit, protože nemůže bude vlastně jiný. Jasně, no. Legend není v lolku. Legend není v lolku, no. Legend není v lolku. Není on. To je Hearthstone. A musí být nějaká legenda, ne? Když není. Nížko Evrik je legenda. Budu zklamaný. Nížko je legenda, no. To nedělej. Čiji, vole, proč je tu kurva mě? Ale challenge hry volku by byl lepší, no, bereme, to je pravda. Já vím, že jsem trapný, že jsem to v Hearthstone do toho dál, než do legendy, ale... Jo, no, ty jsi dal jenom legendu, lol. Trapnej. Ne. Já vím, že se na mě jeden týpek koukal. A on nevěděl, jak to je s těmi legend ranky, a myslel, že tam jsou normální. A on se asi domníval, že já jsem úplně v tom nějakým novým Ironu. Jakože, ty jsi mu řekl, že chceš legenda, a jsem myslel, že jsi v Ironu? Ne, on se na to koukal, že tam mám nějaký čísla a myslel si, že jsem v Ironu. Jo, tak.
jsem mu říkal, no to je Iron, tady každý dělá on splay. Jo, ten v Ironu, no. Jsou šernutý ty výzkumy teda. Jsou no, ale nemůžeš je dělat jenom. To je komunismus, jako jídlo je šernutý, ale nemůžeš to udělat. To je dobrá tyhle, no. Nic nemáš, ale podělíš se o to. Nebo můžeš hrát tak jako můj spolubydící, jako. No. Nádobí neumíš, ale bordel to zanechal. Že týden tryhardíš Hearthstone, hitneš legend, máš rank 5000 a skončíš jako 25000. Jo, protože už to nehraješ. Ne, protože to pak hraje, on to hraje. Jo, protože to pak stareš, aha. Jo, on to úplně. Ty hraješ ještě Beren Hearthstone, jo? Jo. Jak ještě, když to je úplně... To hraje furt však. Tak právě to se ptá, nevím. A já nevím, proč ti říkají, že to hraje. Já vím, že on jako se snažil hitovat ledec, který hry, takže... No, já vím, jako, že malé děti ve školce, ale vždycky nechodí nějaká další. Vždycky, když vznikne nějaká další karetní hra, tak i hned umře prostě. Vždycky nevím, proč se tomu říká, že to dead hra, když je to ten nejlepší konkurent. I hnedka vyzkoušíš jít, jo. To ne, jo. Zkoušel si artefakt, bude, ne? Artefakt, jo. Prostě představ si karetní hru, kterou si musíš první koupit, to je úplně... Jartas umře. Nevadí, mám tisícovku. Jo, no. To je levný, tyjo, 160 za toho zrce, tak to. Ty, úplně. Ty vole, vy mě tam vždycky zablokujete, kurva. Ty to nemáš. Ty já jsem tak dobrý. Třetí gold, man, dívej. Můžeš hnedka tady podstavit další. Tady gold, man. Jako a reálně k čemu je vám ten gold, ne, man? Ne, nestav tam ty hákáči. Jako, wood na max. Já stavím bázi. Jo, bázi, no. A teď na vás ani stejně nebudou útočit. Jo, mám, tež. Už tam dostavit ty. Kolik chceš, 200 třeba? Ale Miku poprosil o zlato, on je žit, on ho bude hodně. Zlato mám hodně v pitličku, no. Jsem tady staví... Blady, žit se neříká, žit se neříká, naši to při komunitě. Jo. Jak to říkáš, no, no. Já bych řekl, mi řekneš prostě Miko. Já nic neříkej, radši jsem byl dostanu vám ještě. Nejsou to Židi, jsou to ty, co zdechli v Auschwitzu. To je koko. Na, Cable mi kurví hákáš. To je docela zajímavé, protože podle mě... Asiáti by tam taky vzdechli, kdyby Hitler dostal. A i černoší, a i... No nejvíc umřelo Japonců, no to je pravda. Jo, no. Japonci na to trpěli nejvíc. Japonci na Auschwitz, jo, ti trpěli spíš na to, že... neměli dost Číňanů k masakrování, jo. Ale Japonci byli totální magoři. Jo, tak ho zabijte těma minomečíkama a vlaskama, no. Přesně tak. A on z toho pěkně padne item, ne? Nebo to není tady tyhle mapě? To zkusím. Tady kukol tam hodil item, ten Blizzard. No. Padl z něho item, tak jsem ho zabil. Hrozný vole, jak shareuješ ty vole všechno do píči, vole. Jo. Že jo? To je hrozný komunismus, ty vole. Já to nemůžu naklikat. Jako a pak, že komunismus je skvělej, ty vole, fakt. Miko, vole. Ty rozbil barák, vole. Já jo. A kdo říká, že komunismus je skvělej, ty shareujem všechno na to na píču. Všichni stejný práva, všichni vlastní všechno, je to pěkný. Jo. já nechci dát ostatním, vole, to co mám já, to co fakt. Jo, že Mika má větší právo. Jo, přesně tak, já jsem diktátor tady. Ne, ty si myslíš, že jsi diktátor. Jo, to je můj dream. Jsi obětní beránek, pak všechno hodíme na hůl. To je můj sen když hlavě se to jenom. Posere, tak za to ty seš Miko, Miko Cibulka a myslíš si, že máš ve všem pravdu. Cibulka, ty kdo? To je ten týpek, co asi už 20 let prostě mácha s kivadlem a říká, že covid, který se vlastně jmenuje... Jaký to... věčte, co? Když to kill to snipe, jo, covid, který se jmenuje koronavirus, což je typ viru, že je to bakteriální infekce. Hmm, to je insane. Když ho snipenu? Z Ruska, ještě vyhrali dodal. Jsme. Ne, já jsem nedostavil. Symbol míru a lásky. To je dobře. Další mision. Čau.